Takže já vás tu zdravím u takového nahrávání, které jsem se rozhodl teďka začít nahrávat z jednoho důvodu. Napsal mi na Steamu uživatel jmenující se, Daryl, na YouTubeku se jmenuje xDaryl. Nechci teďka způsobovat jakousi zamaskovanou reklamu, ale chci tím říct, že mi napsal, ať se kouknu, myslím, na jeho video jedno. A jako, když mi třeba pošlete na Steamu, na Facebooku, na Skypeu prostě video, ať se na něj kouknu, tak já se na něj kouknu, i když třeba pak neodpovím, protože nevím, nechce se mi, buď jsem línej, anebo já nevím, nebo jsem debil a takové. A nebo to je třeba video typu že jsem si mějte různým chujovinám, tak to fakt ne. Ale prostě tady to mě zaujalo a já už jsem měl natočené tohleto hodně dopředu. Nechtěl jsem to uploadovat, chtěl jsem ještě furt tak nějak vyčkávat, ale prostě teďka mě to donutilo. A to jsou tutoriály z Garry's Modu. A ty nebudu dělat tak, že se prostě rozhodnu, jo, tak teďka si udělám tohle a ukážu vám tohle, jo, a teďka vy můžete tady hledat tak, jo, takhle, kašlu na vás, takhle. Co vás bude zajímat, já nevím, řeknu, že vás bude zajímat, jak udělat, řeknu, vlastní auto, tak prostě vám třeba ukážu, jak se to dá udělat, jako, je tam hodně způsobů, jo. Takže já bych tak nějak začal už i v menu, protože xDaryl začal ve hře a psali jste mi různě třeba o Garry's Modu, třeba když chcete zapnout server. Takže když dáte start new game, víte, že já tohle mám anglicky, tohle česky, nebo zase anglicky a tohle zase česky, já nevím, co to je. Prostě to má nějaké nějaké podělané. Takže tady vidíte prostě, že máte mapy. Já těch map tu mám tři prdele s prominutím. Tady others, vidíte, že tu mám fakt těch map a spadly mi FPSK, jak jsem to projížděl. Tady další, tady stévka, portálu a všechny takové ty hry Pedobear Escape, ještě tu mám Half-Life epizoda 2, Half-Life epizoda 1, Half-Life 2 Deathmatch, Half-Life 2 normálně všechny mapy. Dogfight Arena, což jsou takové letadílka, Day of Defeat, Counter-Strike, Source, jako jo. A tohle to jsou takové nějaké postahované ještě s těma others, tady úplně těma dole, třeba nevím, řeknu, že jsem si stáhnul. A nevím, třeba tady Blur Pipeline, protože to v TF-ku není. Takže hry a ta hry, prostě addedony, mapy a všelijaké předělávky hry, třeba jak změnit obrázek pozadí, se dá stahovat, pokud máte ovšem Origo, na www.garrysmod.org, kde se přihlásíte přes Steam a můžete veselé stahovat všechno. OK, ale to by nebylo všechno, protože tady vidíte jakýsi ještě toybox, který je předělán, není tam zase až tak dlouho, což mě se načítá dlouho, kde si můžete stahovat mapy, tady vidíte maps. Takže pokud na to máte, já chci najít, no tady vidíte třeba GM Minecraft, to mám stáhle, to je blbost. Tady další Minecraft, jako vidíte toho Minecraftu, ty mapy tady jsou hodně, ale oni stojí za prd. Tak já nevím, třeba tady dám, nevím, Physics, to jsou docela mnou oblíbené. Ale jak vidíte, já to chci najít, ale já už mám od Sourceu pomalu všechny hry, takže jo, tady. Tady to se vám může ukázat missing content, což znamená, že třeba nemáte jakousi hru. Třeba já jsem teďka to nemohl najít kvůli tomu, že jsem dlouho, strašně dlouho neměl Counter-Strike Source. Takže když nemáte Counter-Strike Source a v mapě jsou od toho třeba materiály nebo modely, tak si přes tento e-box prostě nemůžete stáhnout. Je to výhoda, zároveň i taková nevýhoda, jo, ale mně to přijde super, že prostě no, v začátku mě to sralo, jo. Chtěl jsem si stáhnout jednu mapu, co měl kámoš, ale nemohl jsem si stáhnout, protože jsem neměl Counter-Strike Source. Dá se to vůbec tím, že si nainstalujete non-steam a překopírujete si models a materials, si překopírujete do složky jako do Garry's Modu, jo. To jsem takhle udělal dřív, ale konec kecání a tady vidíte třeba, nevím, tak si stáhnem třeba tohle na ukázku, jak vidíte, že jak to funguje. Takže, vidíte, že
Je to taky o rychlosti počítače a rychlosti internetu. Oboje v mém podání. Jo, tady vidíte, že se to stahuje. Tady vám dole budou kroužit takové chujoviny, jo. A už se to stáhlo, takový zvuk to udělalo. Takže můžeme začít tuhle mapu. Prostě dáte třeba buď start multiplayer nebo multiplayer a start single player. Ale to ještě není vše, co bych vám ukázal, než půjdeme do samotné hry, sorry, že tak protahuju, ale někteří, já zatím přejdu sem, když si chtějí založit server, tak se mě ptal jeden, ale byl to bohužel jen jeden, takže ne všichni jste takový, ale nechci říct, že jsi debil, ale v novém Garry's modu tak je takové nastavení serveru a to je tady tenhle klíč malinký. Tady ještě maplist, kde máte všechny mapy, akorát že bez miniatur. A tady je nastavení serveru, jo. Tady je třeba, jak se to bude jmenovat, tak já to pojmenuju Tales Focumé, jo. To nepíše S čárkou. Tady můžete nastavit maximální hráče, jo, maximálně 64, já tam dám 2. Tady to je pro LAN, jako když to chcete hrát po síti, jo, ale ono, když to založíte bez toho, jenom po síti a nemáte veřejnou IPinu, tak stejně jak vás tam uvidí, takže to je pek ničemu. To je jenom pro ty, kteří mají veřejnou IPinu a nechtějí, aby se jim tam někdo pojil, tak tohle jenom zaškrtnou, že? Takže tady máte jakýsi game mod. Jo, a tady já nechám ten sandbox, protože to je normální Garry's mod, jo. Tady třeba tohle bych to přepsal prop-huntem a měl bych prop-hunt, prostě, že bych tam se schoval za věci a oni by mě zase hledali, jo. Takže to nechávejte sandbox, pokud nechcete hrát třeba, nevím, ty Terror Town, Medieval RPG, to jsou takové kraviny, no, řešte. Takže Start with Weapons, tady jsou nastavení toho, tady hlavní nastavení toho serveru. Allow no clip, což je létání, to rozhodně povolte, player versus player damage, to radši ne. Limited fist gun, to ne, to. A no damage, ne, to je pak, nevím, já to nenechávám a start with weapons, ano. Tak, a tady je max sense, tohle všechno bych dal tak nejméně na 1000, jo. Sice když chcete dělat server pro normálně public, že se tam budou pojít lidi, tak to nedoporučuju moc, protože pak by tam mohl přijít nějaký tier a zalagovat vám server. Tak občas jsem dělal, že jsem tam všude spawnoval lana, to vám ještě ukážu, také ver to. Ta blbá jednička. Já mám numerickou jedničku podělanou, se mi do ní kdysi vyvila polívka. Tak a NPCčka. A teďka už veselé můžete dát multiplayer, ale já dám single a vyberu si tuhle tu mapu, i když to až nakonec, to bude jen pro ty, kteří chtějí prostě vědět, co to tak nějak je to stahování. Takže dám mapu. Mnou hodně oblíbená je Flatgrass a Construction, což jsou tyhle ty dvě základní mapy, které tam má každý. A já jsem si stáhl mapu, ve které jsou obě dvě věci zároveň, že tam je jak Construction, tak Flatgrass, takže dáme nahrát, já zatím vypnu nahrávání, aby se to nesekalo. Takže tady už jsme v samotné hře. Mě to trošku hodně moment. No, doufám, že ty FPS už budou dobré. Jo, takže tady jsme v celé hře. Prostě Včkem, pomocí klávesy V, jednoduché V. Použijete noclip, tady vidíte moje nohy, to mám ADD on, to všem se pak dostane. Když zaletu, zmáčknete Včko, tak prostě pak letíte vzduchem, až třeba dopadnete sem. A já jsem se nestrefil na střechu. Takže vidíte, tohle je taková mapa předělaná s Flatgrassem, který je takhle, jak když vyletím nahoru. Vidíte, tady všude máme prostě ty, prostě trávu na tvoření. Tady máme trošku rozšířený konstrukt mapu o více budov a třeba kolejiště tady je jakési nádraží, který zmáčknem, tak se tady myslím něco stane, já nevím co přesně, jo. To nechám a víte, že tu všude jsou koleje, takové to necháme. Takže, abych to rychle ukázal, vidíte tady ty moje, jak jsem říkal, že to je ADD on. A to spočívá v tom, že jak jsem říkal, že když si půjdete na stránku www.garrysmod.org, tak tam si stáhnete různé addony, třeba já nevím, když budete padat z vejšky, což jsem tam měl, takže prostě se vám bude házet kamera, jako kdyby se fakt padali z vejšky, tady vidíte ground, tady můžeme buď jít nahoru, nebo tady water, sky, tady takové teleportační místo, tak já nevím, třeba půjdu na ten konstrukt, protože to mám přece nejradši.
Takže abych jsme si rychle zblížili hru, tohle bude takové, nevím, pro některé video úplně nepotřebné, protože když moc znají, někteří o tom ví úplný hovno. Takže pomocí klávesy Q, které hned vedle dvojitého V, tak prostě tady vidíte, že máte různé prostě propy, což jsou jakoby věci, které můžete spamnovat. Tady vidíte lednici, tak si spamneme lednici. Najdeme si tu třeba sud výbušnej, do kterého flaknu tím a zabiju se. Takže respawnujeme se, doletíme zpátky. Tak. Jdi pryč. Sekl se v ní zvuk v té lednici. To je takový bug v Garry's modu, že se vám sekne zvuk třeba hoření nebo posunu železa nebo něco takového, prostě jo. Takže tady vidíte, že odhazují věci. Což v normálním Garry's modu, tak ty vole. Což v normálním tom, což v normálním... Ježmarja, jsem debil, já to zapomněl. V normálním Half-Lifeu není. Jak vidíte, máme tu třeba věci z Half-Lifeu zbraně. Já je mám trošku, já tam mám zase ADD, on pochopitelně. Že vy prostě vidíte jako normálně, že mám normální ruce, vidíte jako si ten... Si normální chlápek, lid, člověk, ty vole, hej, já jsem to zmaten, sorry za to, že kecám takové kraviny, ale víte, třeba tady mám normální ruku Citizena, což je, což vám pak ukáží, a tady máme třeba raketomet, a takové dvě speciální zbraně, kterým se pak dostaneme. Takže zbraň, které bych se spíše věnoval, to jsou normální zbraně z Half-Lifeu, kdo nezná, tak si zahrajte Half-Life, prostě normální pistol, magnum, SMGčko, kulomet, no, samopal, brokovnice, crossbow, granát, raketomet, který můžete navádět. A pochopíte, že zbraň nablízko páčidlo, což je znak Half-Lifeu. Ale aby jsme se dostali k téhleté zbraní. Jmenuje se Fizz Gun, kterou můžete vidět. Physics Gun, já tomu říkám Fizz Gun. A tou můžete pohybovat různé předměty, které jsou jakoby, jak to říct, které můžete spawnovat, anebo to jsou třeba nějaké lehké věci. Třeba pochopitelně, že nemůžete vzít celou mapu a zvednout, jo. To slunce se mi tady líbí úplně. Takové osapující. Takže vidíte, že můžeme vzít sud. A když chytneme klávesu E, nebo když budeme držet klávesu E, tak s ní můžeme takhle otáčet s tou věcí. A když ještě k tomu budeme držet shift, tak se to bude otáčet v úhlech. Nevím, jestli ostrý? No, nevím. Prostě v úhlech, jo. Vidíte, že se to pohybuje třeba takhle, že se to nepohybuje takhle malinko, a že se to pohybuje takhle. Takže si to můžete jednoduše postavit takhle rovně. A když budete držet levé a zmáčknete pravé, tak to zmrazíte, že to prostě bude ve vzduchu, vidíte? Tady můžu pod to skákat, ale nic se neděje. Takže zase, když to jen se toho dotknem, tak to spadne. Takže to zahodíme. A dále bych se věnoval celému téhle nabídce a pak teprve by začaly ty vaše vychtěné tutoriály. Takže, tady vidíte jakési props, tady jsou záložky nahoře, jo. A já bych se nejdřív věnoval props. To jsou třeba, když budete mít koupený Team Fortress, nebo Left 4 Dead, tady vidíte. Tak sem kliknem a vám je tady prostě věci z Left 4 Dead třeba. Tento. Vždycky, když spavnete novou věc, co se ještě nespavnuli, tak se to musí někam zapsat nebo co, takže to sekne. Takže chvilku, moment. Slyšíte, že se sekl zvuk. Což mě štve. Nejhorší, když se vám to stane na serveru. Dost mě to štve. Aha. Takže já se velmi omlouvám za předešlou událost, ale nikdy už nebudu spavnovat požární hydrant, já se tak myslím. Ano, požární hydrant z Left 4 Dead. Takže abych se vrátil k tomu, kde jsem zůstal. Tady vidíte, že mám prostě Left 4 Dead věci, já je nebudu spawnovat, jak to dopadne jako předtím. Tady věci z Counter-Strike Office, Counter-Strike Assault, The Nuke, co dál, třeba Garrycraft, což jsou právě ty. Já se bojím to spawnovat, ale radši ne.
Třeba tady je Alliance Warm Shield Book, což tam měl i Xderu, Scoutovu mámu. Všechno různě to mám postahované, ale jsou tu i věci, které máte od začátku, což je Useful Comic Props a Useful Construction Props, Specialized Construction a Robotic and Gear a Transportion, a to je tak možná tak všechno, a možná ještě tohle. A Useful and Explosive. Tohle tam od nové verze máte, Solid Steel to tam myslím už není. Tohle máte od těchto nových verzí přidané, předtím jste si museli všechno postahovat. Takže, já bych, a ještě toto, takže abych vám třeba, já nevím, přiblížil, co se tak dá dělat s těma věcma, až na to, že je můžete, řekněme, spavnout a zahodit, jo. Pojď sem zpátky. Kolečkem pochopitelně můžeme ještě oddalovat a přidalovat. Oddalovat a přibližovat, takhle. Takže, vidíte, že jsem si sem spavil bílého pěšáka, kterého si posejnal. A spavnul si sem třeba nějakou jednoduchou věc, na které budeme všechno ukazovat, což bych dal v obyčejný sud. Tak, ty běž pryč. Takže, vidíte tady v obyčejný soudek. Já bych prvním partem ještě ukázal, vidíte, můžeme najskočit. Já bych prvním partem ukázal, co z toho sudu tak já občas dělám. A přibližil bych vám i některé tady nástroje, kam se dostaneme. Takže, ten si tu zatím necháme, ať si tu tvrdne, a jdeme na další záložku, což je Bros. Tady můžete prohledat různé složky, které v props nenajdete, jo. Třeba když prohledám tady Garry's Mod, kde pak to je, jsem slepý asi, Garry's Mod, tak vidíte, že tu máme třeba jakousi Blades, což vůbec nevím, co tohle tu dohaje dělá, ale jde z toho hrůza. Tohle asi mám stáhle, jo, tohle tam asi normálně není, ale víte, že tohle normálně v props nenajdete, jo. Takže když většinou si něco stáhnete, a tady třeba nějaké cigarety, vidíte, to je třeba tady jakýsi šibro, a já si neporušoval autorské práva, na které si můžeme tady skočit, dělat tu zvuk dřeva. Takže tady vidíte, že máme třeba Gordona Freemana, který normálně v Garry's Modu ani Half-Lifeu jako Ragdoll není. Takže si ho můžeme tady užívat v plné kráse. Třeba cigáro nebo skeletona, jo. Takže to se docela vyplatí. Když si to tady pluskem, si můžeme rozevřít tu složku. Mně se zase sekla hra, což jsem nechytře udělal. Já jen doufám, že se to odsekne. Protože tohle by byl totální fail. A dobré. Když kliknu na to plusko, já už na to klikat znova nebudu, tak se nám otevře celá složka. Třeba tady tohle rozevřu, protože to je malé. Vidíte, tady máme TF3, ta TF2 Rakdos a nic tu není. Takže my jsme kliknu na plus, kde se nám otevře, a tady máme všechny postavy z červeného týmu, kde když si do, jo, spavnem třeba Heavyho, tak vidíte, že prostě máme Heavyho a můžeme mu takhle tady krotit rukou, jak šašci oddalit mu tady můj frýznost, tady můj frýznost, nohy mu roztáhnout, když se nějaký uchylové. Teďka třeba mu zaklonit hlavu a můžeme tady třeba mu tancovat s břichem, jo, takhle. Ok, takže to by bylo k Bros. Tady vidíte, že jsou občas věci, které nenajdete v celé hře, to je jaký Cox, nevím, kde se to vzalo. Mám tu i headcraba z Half-Life 1, ale ten, to je bug právě, že když nemáte třeba sáhnutou, tak buďme uchylní a tak. Takže třeba teďka se dostanem k záložce NPC. Tady vidíte, že mám i stáhnuté třeba Team Fortress 2, Sentrinu, ale mám tu i normálně jako třeba tohle to Combine. Normální, takže já nevím, si jsem třeba s panem Holuba, který nám uletí a my ho můžeme sestřelit. Já ho ale nestrefím, protože mám mušku jak... Jo, strefil jsem ho. Vidíte, a chudáček si teďka proměnil v ragdolu a můžem... Nemůžem. Protože jsem, myslím, dal to...
mulťák a v mulťáku s mrtvolama už se pak nedá. Tady máme třeba Racka, který nám opět ulétne, takže se naspawnuje několik. Těch vran, které nám zase ulítnou na stejný směr. Oni vždycky lítají na jeden směr. Dafuk? Co to je tohle? Když se k ním přiblíží, tak zase odletí. No cože, jsem zase spadnul. Aha. Takže... OK, tak necháme je tu, ať si tu padají z nebes. OK, takže vidím, můžeme si spavnout i G-mana. Některé postavy, třeba když si spavnem tady třeba nějakého rebela. Takže vidíte, že bude za náma dolejzat, ale to je jedno. Tu můžeme normálně zabíjet, třeba G-mana ne. To můžu, protože tomu se doplňují healy hnedka, takže musíme buď do něj rychle střílet, anebo si vzít nějakou rychlou zbraň, aby se nestihli do healy dohealovat. Třeba sentrinu, víte, která nějakž takž funguje, tak já jsem třeba spavnu zombíka. Out. Tak, a víte, že zabil jak zombíka, tak i headcraba, který z něj spadne. Takže tebe dám pryč pomocí klávesy Z, kterou odstraníte všechno možné. Pokud už někoho zabijete, tak ho nemůžete dát zpět, prostě tam zůstane. Ale k tomu se pak dostaneme, jak ho dát pryč. Takže, to bylo tak nějak všechno, dám si sem Huntera, který... Trošku zase sekl hru, já se za to omlouvám, ale... S tím nahráváním se to trošku více... Jo, víte? Takže, teď do nás nastřílí ty své výbušné chujoviny. Pochopitelně nejsou zase až tak silní jako v normální Half-Lifeu. Víte, že tam jste do jich tohohle mohli nastřílet celé zásobníky a furt na vás běhali. Takže to bylo tak nějak všechno k tomuhle k NPCčkám. Dále jsou weapons. To jsou zbraně, které si buď můžete stáhnout, a nebo no, většinou si je musíte stahovat, protože tam normálně nejsou. Já třeba vidíte, že mám z TFK zbraně a tady se už dostáváme k takovým jako adminovským právům. Vidíte, že tu je prostě bone staff a nad tím tak je takový štítek, což znamená, že si to může spanout jenom prostě admin. Když tam je štítek, tak to může být jenom admin. Vidíte, že tady mám třeba tyhle zbraně. Já si jednu spavnu, tak a můžu střílet veselé z MP5-ky. To záleží na tom, pokud to je na serveru, jo. Tohle je nejlepší zbraň. Takže, a tady mám ještě další zbraně, které používám jen tak pro prdel. Třeba dáme si toto. A. Tak. Spadla nám sem bomba a já bych se radši rychle klidil, protože já vyletím z mapy, což se také dá. A ukážu vám, co se stane. Tak jo, už to bude. Takže, uslyšíte, ak. Ano, je to atomová bomba, do které, když se budeme koukat, tak nás bude zabíjet žár. Teďka se mi to seklo kvůli tomu, že... Jo, dobré, že mu se to tak nějak pomalu mě vždycky sekne. Když se nebudeme koukat do prostřed, tak můžeme vidět jakýsi, jak by se říct, hřib výbuchu, který stoupá do vzduchu. Když vletíme z mapy, tak ho uvidíme mnohem lépe. Protože když se budeme koukat přímo do střelu, tak nás to bude prostě ozařovat. Tak jo. Takže spadneme dolů. A to jsou tak, to by bylo ke zbraním, prostě různé zbraně, které si můžete stáhnout. Tohle nebudu dělat, třeba nevím, třeba Manhack Gun. A to si sem spavnu, počkat, já vám to rychle ukážu, to je takový bug. Můžete spanovat tyhle ty hajzly, jo. A oni můžete spanovat i do sebe, takže oni na vás budou lítat. Takže já dám zase všechny pryč, a všechno dám pryč, dobré. A to je k weapons. Potom jsou heals. Dobře, kde máme prostě různé
ty, jak se to jmenuje, kde máme různé jakoby sedačky a auta, kterých můžeme jezdit. Třeba si spáneme Jeepa z Half-Life 2 a vidíte, můžeme si tu jezdit, máme nitro, jo. Tak. Můžu si tam pochopitelně i z epizod 2 autíčko, s kterým jsme jezdili tak nějak, dalo by se říct, skoro všude. Když tak sorry občas za ty lagy, jo, já... Hej, to auto, to je nějaký divné, to se strašně lagově ho dám pryč. Víte, že si můžeme dát i židli, na kterou když si sedneme, tak nejprostě sedíme. Pomocí klávesnice Ctrl si změníme pohled do třetí osoby, kde vidíte moje krásné vnitřnosti a rozkrok. Takže já z ní vystoupím a dám ji zase pryč. To se třeba dá udělat, když chcete mít vlastní auto, to vám pak ukážu. A další záložka je Entities, kde se může stavovat různé třeba bouncy ball, což je jako takový balon, ale když ho použijem, tak nám doplní 5 HPček, takže jak jsem naspanul hodně, mačkám Ečko a vidíte, že mi to doplnilo hodně healu. Tady třeba věci z TFK, vidíte, když jsme zranění, já se rychle nějak zraním, takhle pádama. Tak, máme 92 healů, přijem k tomu a sorry healuje. To je i ammo. Tak. Vystřílím. Přebij. A nefunguje to. Menší fail. No, tak tohle nějak nefunguje, nevím proč. Teď máme tu i dispenser, který nás healuje, dává nám i ammo a všechno takové. Gape Newell. Tady jsou většinou takové věci, které se nedají zařadit nikam, jo. Které se nedají zařadit do Wehius, které ani nejsou zbraň ani tak. Třeba tady mám Gabe'a, který za váma takhle začne utíkat a když k vám přiběhne, tak vás zabije. Musíte do něj vystřílet hodně nábojů. Thanks. Ještě vám poděkuje. Když do něj střílíte. Tak a Gabe Newell umřel. Vidíte, sem patří takovéhle kravinky, prostě třeba nevím, TNTčko, do kterého, ne, který myslím, když tak ho hodíme vozem, ne? Jo. Vidíte, tak je o něco mnohem silnější než TNTčko tady, ale to, tam se dostaneme, třeba Explosive Car, které když třeba hodíme granát. Tak se mi to seklo. Je, tak to auto vybouchne a... A prostě vybouchne, no. Takže to by bylo tak nějak všechno. Tady vidíte takovou tu bombu z epizod dvojky, což je toho Magnifisma, nebo jak se jmenuje? Jak se jmenuje ten idiot? Nevím. Tak já nemám třeba takového Stridera si musíte stáhnout, jo. Ten tu prostě není. Já jsem třeba stáhnu tohohle hajzla, nebo stáhnu spavnu tohohle hajzla. Vidíte, neřve, jo. Řve, tak rozstřelím. A doplně healy. A nemůžem s ním opět hejbat. Takže to by bylo tak nějak k Entities. Já se s ním strašně pipám, mi přijde. Další záložka je Toybox, která je in-game. A tady si můžeme stavovat různé kraviny, což jsou entities, zbraně, modely. Já nevím, třeba tady jakýsi SCP, nějaký, nevím, co to je. Tak, vidíte, že se dole stahují věci. Vidíte, že tam je prostě 3 MB a já to stahuji rychlostí. Nevím, postiženo slimáka, ty jo, nebo já fakt nevím, ale prostě stahují to hrozně, hrozně dlouho. Takže chvilku počkáme. Nech se mi to stáhne. No, až se to spavne, tak se mi to opět zase asi sekne. A je to? Ne. A vidíte tady jakýsi... Jakousi... Co to je? Nevím.
Já nevím, co to má být, jo, ale jde z toho docela hrůza. Že ten ksicht je takovej. Takže to dáme pryč. Tady je nějaký si SCP-174, víte, co je SCP určitě. Tady vidíte prostě různé kraviny, které si můžete stáhnout. Já řeknu Game Boy, tak si stáhneme Game Boye. Opět zase nějaká věc, která se stavuje příliš dlouho. Ale to je spíš jen taková věcička, která prostě tak nějak... co to tam je? Počkat. Další malý Game Boy v tom? Dot Matrix with Stereo Sound. Takže víte, ale takovou zelenou tečku. To je do různých filmů, když chcete natáčet Gmod, tak když dáte kameru, tak to zmizí, jo. Tam se dostaneme časem. Takže tady ještě si stáhneme pro ukázku něco, já nevím, třeba South Park. Tak, což je zase opět nějaká takováhle malá blbůstka. Ty, když přiletíme, tak tam je warning. To je na Nintendo 64 jakási hra, kterou bohužel jsem neměl tu čest si zahrát. Funny Combine, stáhneme, proč ne. Prostě když tam najdete různé kraviny, tak... A mě se ho opět seklo. Když tam najdete různé kraviny, co si chcete stáhnout, třeba, já nevím, tam najdete troll face, jako tam stáhne... Jo. Da fuk. WTF? Co to? No, tak jsme si stáhli nějakou věc. Tady máme dort, s kterým můžeme opět hejbat. Proč jsou v sobě dva? No. Nechápu, co jsme právě stáhli, tam máme Stridera se psíkem, Gunship, to je asi nějaké uložené, tady dropship, je uvnitř někdo, nebo uvnitř někdo. Tady vidíte, jaký si ho kombajna zavěšeného vzadu. Tady vrtulník, který se sekl ve vzduchu velmi chytře. Někdo zvoní, já nej opět kašlu. A to bylo tak nějak všechno, nevím, co tohle má být. Jo, prostě to asi načte celou mapu a znova s takovýma blbostma. Nevím, přijde mi taková blbost. Killing HP. Nezvoňte. Tady opět vidíte třeba, já nevím, co se ještě stáhne. Poslední věc. Takže poslední věc třeba... třeba Mr. Destruction. Tak. Což je jakási hlava? Co to je? Aha, tak já chci něco, co něco dělá, jo, abych vám to ukázal. Minecraft Snow. Tak. A máme tu Minecraft a sněží nám tu. Což je trošku na nervy lezoucí. Já se zabiju. Doufám. Aha. Takže okolo nás teďka bude furt sněžit, jo. Super, takže to jsem vám moc nechtěl, ale nevadí. Jo, tady. A je fakt naposledy tohle, už fakt poslední. Tak, to mě zabije. Je to tady opak toho míče healovacího. Vlastně ten sníh štve. Je přesně jako v Minecraftu, že se tam pohybujou jenom ty čtverce a on to pak vypadá, že to sníží všude možně. Takže, to bylo všechno k Toyboxu. A teďka bych se rychle už dostal konečně k tomu, já to protahuji jak kreten, jo. Ale tak chci vám ukázat všechno podrobnějc, tak nějak. Takže tady máte kameru, když chytím pravé tlačítko, tak můžem oddalovat, což je podle vás nechutné, já bych to chtěl tak nějak takhle, aby to bylo normálně, protože já mám rád velké field of view, a ne, prostě nevím, mám to rád. Takže dáme se tak nějak do normálu, asi takhle nějak to bylo normální, můžeme to i pootáčet do stran, když běháme vzhůru nohama, jo. Takže počkat, se zase obrátím zpátky. No, tak to ještě takhle oddálím trošku. A to je tak nějak všechno levým. Vyfotili jsme a uložilo se nám to do složky v Garry's modu screenshots. A poslední zbraň důležitá pro Garry's mod se jmenuje Toolgun, kde tady vidíte ještě záložku Tools a tady si můžeme vybrat cokoliv. Takže já si třeba spawnu jen tak pro ukázku. Jak dám pryč to počkat? Jo, dobré.
Já jsem to pryč. Tohle je taková univerzální clean up everything. Vyčistí prostě všechno, jo, až na tyhle ty blbosti. Sakra. No, nebudu se toho radši už do... Aha. Aha. Tak jo, no. Tak to třeba spadne, ta dropship, mě to fuk, spadni. No, něco tam drží. Takže, spadnu si sem rychle. Kde je Team Fortress? Teďka nemůžu najít. Já nechci v obyčejný Rakdos, já vám chci ukázat jednu věc. A teďka to nemohu najít. Jo, to je právě myslím v tom Bros, když to najdem. Hej, já jsem ztracený. Opět se mi sekla hra, velmi chytře. Zmáčko totiž plus u velké hry. Když tam jsou velké hry, tak se všechno musí načítat. Pokud jste to ještě neudělali, tak on se to musí načíst. A s tím nahráváním mě to trošku štve, protože... Nevím, tenhle počítač je opravdu klasa, jo. Tady vidíte prostě věci, třeba nevím, řeknu tady weapons. Tak prostě si tady zase otevřeme weapons, což se mi opět sekne. Ne, nesekne, dobré. A tady dáme třeba nábojnice, jo, tady třeba nábojnice, cigareta od spáje. Takováhle. No, takže... Takže tak, to dám pryč. A... Já tedy nemůžu najít to, co chci najít, což je docela štve. Portál... Jo, tady. HVM models, což jsou jakési modely, když spavnem heavyho, tak se mi to trošku sekne, tak. Ale když si kouknem na ten ksicht. Ano, jsou to modely z Team Fortress, protože když si spavnem ještě v obyčejné, já vám to ukážu ten rozdíl. Tohle je hodně pro třeba nějaké ty videomakery, to je, kde je červený? Tohle je červený? Jo. Takže, spavnu si sem normálně, jo. Vidíte už na začátku ten jejich ksicht je úplně jinačí. A tady bych se dostal k tomu toolu. Tohle smažu? Jo. Je tohle remove tool, to smaže prostě všechno, jo. Kliknem tamhle na to, jestli se strefím na něco. Tamhle to kombajna ještě tak. Vidíte, tohle všechno maže, to se jmenuje remove tool, které se nachází tady remover. A když si dáme tady face poser a kliknem pravým na obličej a dáme C-čko, tak tady si můžeme vybírat, můžeme i Q-čkem a tady to máme, jo, ale já radši mám C-čko, protože to pak vidíte, co se děje. Tady třeba tohle dáme a víte, že je takový nasranější, protože to je prostě angry, něco takového. To je zo smutný a tady to nic. Něco dělá něco a něco zase ne. A tady můžeme se kouknout, tady je expression scale, což je jakoby množství, jak to, nebo prostě množství, jo, tady je mrtvý. Teďka když dáme tu nasranost, tak vypadá, stejně jak když dáme třeba smích. Tak vidíte, že se mu úplně rozsračkuje ksicht, jo. Má se mračit, ale směje se. Má být usmívavý a má prostě ksicht na padíru, jo. Takže k tomu jsou, no tady vidíte, že má být méně zavřené oči a vypadá smutný. Když dáme random, no tak vidíte, co se z něj stane, jo. Proto jsou tady tyhle ty HVM modely, které jsou mnohem lepší. Dáme úsměv, když to jako moc úsměv nevypadá. Dáme random a dělá to prostě lepší ksichty, jo. Třeba takové to, co dělá Rubberfruit a podobně. Takže tyhle ty... Táhněte, dáme si HVM model. A na tobě si ukážem všechny různé věci. Takže si dáme třeba prsty takhle. A dáme si nástroj, který se jmenuje Finger Poser, což můžeme upravovat prsty. Dáme takhle a vidíte, že jsme mu ohli prst dozadu. Takže já mu to nechám, ale všechny mu takhle zahnu prostředka. Jo, vidíte, že by měl ukazovat prostředníček, ale...
Ale, no, jako má trošku ty prsty tak trošku divné, že to vypadá divně. A tady si můžeme porovat všechno, třeba to dám, takhle tohle dám do strany, všechny prsty a bude mi je prostě vohle do strany, jo. A pak je tady ještě eye poser, což vidíte, ani to možná nevidíte. Když kliknu doprava, tak vidíte, že když kliknem pravým, tak se na nás podívá. Vidíte to? Kliknu pravým, kouká na mě. A tady, když kliknem levým, tak mu ty oči můžeme nastavit kam chceme, jo? I tak je otáčí, tak dáme třeba takhle. A prostě čumí na mě úplně. Z ní trošku strach, že? Tak, a to je třeba statue a je z něj socha. Jo, a... No a už s ním nic neděláme, že je to jen socha. Takže, zaspadnu si sem rychle dalšího. Srdce tak protahuji, ale já vám fakt chci ukázat všelicost, co tu je, takže to bude asi navíc partů. Než bych vám ukázal všechny věci, co dělají, vy jste se tu zbláznili, jo. Já bych spíš ukázal třeba ještě tohle, což levým zvětšujem, pravým zmenšujem. Můžeme mu třeba hlavu takhle zmenšit, můžeme mu třeba zmizet ruku, takhle, takhle. A nemá ruku. Někomu dáme tak nějak normální hlavu. No vidíte, prostě to je taková blbůstka. Dáme mu pryč tělo. S nohama. Když kus těla tam zůstane vždycky, takovýhle ten trojúhelníček, ten prostě nezmizí, jo. Tak zmenšíme i bodky, které taky nejdou úplně zmizet. A tak by měl jít, ale jo, už jde. Vidíte, že prostě tady to nezmizí. No a máme tady takového jakéhosi idiota, kterého. Jo, tak dobré. Takového postihám. Takže asi jsem spomněl třeba ještě medika, který také má prostě taky takový blbej obličej. A ukážu vám takových pět docela základních věcí. Jedno z toho je buď Lamps nebo Light, oboje je to stejné, ale já vám ukážu třeba Lamps, dáme, tady je vzor, jaký to bude svítit, takže já dám třeba takovýhle proužek. A tady se setkáváme s takovými s barvami. Tady víte, že můžeme nastavit jako barvu chcem a tady jako přesně, takže je to buď bílá, černá nebo sytě zelená. A tady je průhlednost, kterou tady nemůžeme nastavovat to až potom. Spavneme sem tohle a víte, že máme prostě lampu, která svítí takovýmhle pruhem zeleným. Takhle to je dobře vidět na té zdi v dáli. A takhle nás úplně oslepuje. A to všechno zase odstraním a dáme sem třeba light. Tak víte, že light jsou mnohem silnější. Ale to prostě třeba někam zahodíme, ono to tam svítí. Což je jedno. Další je sticker, který si musíte stáhnout. To je třeba, když chcete dělat nějaký si bunkr z těch kontejnerů. Když si chcete udělat bunkr, tak víte, že kliknu a ono se to staví prostě furt navrch, prostě furt. Má to určité nastavení, třeba tady buď world, což je, se orientuje podle světa. A dáme to třeba napravo. A tady to se nám hodí prostě za to, že když se podle světa, tak podle té mapy, tak je pravo tady na té straně, tak prostě tam je napravo. A když to máme podle prop, tady podle toho, jak jsme to spavnuli, vidíte, že to je zase na druhé straně, jo. Takže to je takové ošemetné, prostě já radši používám to prop, to je lepší. Tady je počet, kolik jich spawnem, jo. Tady si můžeme třeba naspawnovat takhle. A máme tu prostě takovou kontejnerovou zeď. Takže já zase dám jednu. A tohle nechte tak, jak je, to je třeba na otáčení, že když to spawnete, tak to bude otočené vzhůru nohama a tak. Hele, to by jsem vás sem nedal pryč. No. To bylo tak jak ke Stakrovi. Moment. Takže další hodně vzácná, no vzácná, užitečná je remover. To prostě takhle, na co kliknem, už jsem to ukazoval, tak prostě zmizí. Já to takhle tak nějak tady nechám zmizet hezky čarovně. Tak. A i teď to mám takovou jakoby, nevím, jak se to nazývá. Dále je tu jakási kamera.
Tohle jsou spíš takové kamera a RT kamera. To vám ukážu obě ty rozdíly. Kamera to je pro takové ty nahrávací, kteří chtějí nahrávat filmy. Vy jste mohli vidět moje Putty Skill Scout, co jsem dělal stop motion, ne že jsem dal kameru. Aha, takhle jsem tam třeba hodil tohle. Vidíte, že to je na nule, tak zmačkám nulu na numerické klávesnici. Počkej, já to namířím. A vidíte, že prostě sledujem tu kameru. A můžu tady prostě běhat a sleduje nás prostě ta kamera, jo. Chudák židle. Takže. Tak. Když si dáme pravým, tak nás ta kamera bude sledovat. A můžeme si prostě takhle tady záběr někam pryč. A furt nás to ale bude sledovat, jo. Již to je přes dí, takže já tamhle uteču takhle. A utečem zase zpátky takhle ke kameře a podíváme se na sexy obličej. Takže to by bylo kamera. Potom je RT kamera, která je hodně dobrá v tom, vidíte tam takový obrázek a objevuje se nám to ještě na té tulganě, vidíte, že tam máme takový malinký monitor. Já ji dám levým a vidíte, že prostě se nám to tam objevuje, ale když jsme s kamošem dělali tak, že jsme si udělali auta, bez toho aniž bychom něco viděli. Takže když dáme tady, teďka myslím, že to je, jo, useful and explosive, tak si spaneme tento SP screen, kde vidíme celý náš pohyb, prostě, jo, vidíte tam, jak se to tam deformuje v dáli. A když si spaneme RT screen, tak to bude snímat tu kameru, já vám to ukážu, vidíte, hýbu s kamerou a objevuje se nám to na screenu. To je, což je taková dobrá vychytávka, třeba si dát dopředu takhle kameru a za to si dát prostě třeba, aha, před auto si dát kameru a dovnitř si dát prostě židli. A takhle tohle to a jezdíte a prostě vidíte, kam jezdíte a no, je to takové, dá se s tím udělat hodně věcí. Dále je tu paint, tady dáme třeba oči, takže já jsem dám oči, tady ještě smile, který je postižený trošku, no je to nějaký kyklop. Vidíte, že tady můžeme spanovat třeba scratch, což je výbuch. A výbuchy tady můžeme, splash. Light. Takže vidíte, i seknutí od Manheka, což jsou takové ty lítací. Je třeba, já nevím, kde to je, Bloody Flash. To nevím, co tohle je. Jo. Teď vidíte, že když třeba střelíte s tím, tak jsme to mohli nasprejovat jednoduše a nestřílet do toho. To jsou takové blbosti, pak dám, ukážu jen materiál a kolor a skončíme. Protože to už by bylo fakt tak nějak všechno, co bychom ukázal. Takže, tady víte, třeba si dám materiál, já nevím, tady screen space, jo, to ne, to je myslím, jo. Tam, kam koukáme, tak se to objevuje na té věci, co jsme obarvili, to ne, spíš dám tohle. A víte, že to je prostě takový, to má model. Aha, tak jsem propadl. Jo, počkej. Tak. Je to takový model průhledný. Ovšem je ho vidět i z druhé strany. A prostě je to taková blbůzka, kterýma můžete třeba spoluhráče obarvit třeba na tohleto, nebo ho můžete i zneviditelnit, nebo dát takhle krvavého. Takže já vám teďka ukážu, jak se třeba zneviditelně. Dáte barvu. Tady třeba ho, ježišmarja, to jsem zrovna nechtěl. Na to, počkej, já ten materiál odstraním. Materiál odstraníte, že kliknete pravým. Jo, takže dáme kolor a dáme ho třeba na zelenou. Tak a máme tu zelenou helikoptéru. A když tady to, což je sytost barvy, dáte úplně níž, tak je to prostě neviditelné. Já to ukážu někde tady. Jo, vidíte, že jsme přistáli na ničem. Ale když tam dáme zase plnou sytost barvy, tak víte, že jsme, wow, to bylo docela těsné. Tak víte, že jsme přistáli na helikoptéře. Takže to by bylo tak nějak všechno pro tenhle ten part. Já půjdu teďka ještě rychle natočit první tutoriál, což bude taková blbůstka, kterou občas jsme dělali s kamošem. Jako už ten Garry's Mod moc nehrajem, což je škoda, protože to byla fakt prdel.
Tak, ale už nám fakt došly nápady, my už jsme udělali tolik kravin, že to prostě nešlo. Helikoptéra zaleď. A bum. Takže čus.